Panuže, co to děláte? To jste gentleman, nemůžete počkat chvilku venku? Okamžitě toho nechte a pane doktore, pojďte za mnou do lékařáku, i hned. A teď bychom ještě nezačali, jaký nechte toho. Ale jsme si neobjednali, sakra. Tak pojď, dokončíme to u mě doma. Ale doma to není ono, tady to měl být rájc. Hele, tady je k tomu i krásnej bičík. No. Myslíš, že ona Medarda? Ať si to nezaslouží. Vydrž mi tady, jo? Jo. A ty tam jdeš takhle? A jak tam mám jít asi? Primázek i hned, no tak i hned, že jo? Jemu se neodmlouvá, vydrž. Jsi normální? Tak jsem tu, pane primáři. Můžete si prosím vás sundat tu maškarádu? Jo, beze všeho. Ne, pane bože. Tak jsem to samozřejmě nemyslel, oblečte se.